Dobrý den, přinášíme vám nové zprávy z města v pravidelném týdeníku televize Drak. Pojďte se na ně podívat. Trutnov se o víkendu připojil ke dnům evropského dědictví. Zdarma zpřístupnil 11 výjimečných nebo zajímavých památek. A zvládnul i jednu mimořádnou událost. Příjezd císaře pána na Krakonošovo náměstí. Dny evropského dědictví v Trutnově začínají tradiční připomínkou jediné rakouské vyhrané bitvy nad pruskou armádou. K nástupu dobových vojsk a projevu starosty města patří i natírání pamětní desky z roku 1866 bílou barvou. Letošní novinkou byl příjezd rakouského císaře Františka Josefa I. Po proslovu z balkonu radnice povýšil muže v uniformách a poděkoval vedení města. Přítomnost uctívaného panovníka v Trutnově přitom nebyla náhodná. Před 150 lety jsem zavítal na inspekci po prohrané válce s Pruskem. Zajímal se o to dění tady, jak to vlastně tady probíhalo, protože ta válka byla neuvěřitelně na místní poměry krvavá. Tady zahynulo více jak 5000 vojáků. Víkendovým lákadlem byla místa, do kterých se lidé běžně nedostanou, nebo v nich musí platit vstupné. Je potřeba si připomínat naši historii, naši kulturu, jako v té dnešní takové rozbouřené době, kdy tady prostě Evropa má problémy s migrací, s tím, jak to řešit. Ve většině památek bylo pro návštěvníky připraveno zpestření, výklad průvodce, výstavy nebo další program. Například ve staré radnici byly k vidění galerie trutnovských starostů, fotokronika a ručně psaná kronika. Je to psaná podle toho starého způsobu, všechny události nejdřív dotekem a potom jednotlivé kapitoly. Prohlídku Házova paláce zpříjemnili výtvarná expozice a koncerty žáků umělecké školy. Muzeum pod Krkonoší a Trutnovský archiv ukázali exponáty k prusko-rakouské bitvě. Přístupná byla i další místa, například kostel narození Panny Marie a rozhledna v památníku generála Gablence na vrchu Šibeník. Na své si přišli minulý týden příznivci železnice. V Trutnově se totiž konaly hned dvě akce s drážní tématikou. Muzeum ukázalo historické fotografie, staré jízdenky a dobové dokumenty, depo, skutečné vlaky i zmenšené modely. U příležitosti 145. výročí založení depa připravilo Muzeum pod Krkonoší expozici o historii trutnovské dráhy. Zařadilo do ní dobové plány, železniční svítilny a další atraktivní rekvizity. Lokomotivy a stroje, které zde jezdily od konce 60. let 19. století, ukázalo na unikátních fotografiích. Kdy a za jakých podmínek vznikaly? Většinou v práci, kde jsem vozil ten foťák sebou. No a když jsme potřebovali nějaký ten, nebo zahlíd sem něco šikovného, většinou v tom depu, tak jsem to fotil. Dá se říct, že vlastně ta éra, kdy nám spadla střecha na topírně, to jsem nafotil, v podstatě mám to snad jediný. Depo pojalo nedělní den železnice spíš jako den otevřených dveří. V servisní hale zpřístupnilo skutečné lokomotivy a vagóny. Lidé nakoukli do míst, kam se běžně nedostanou. Vyzkoušeli si pozici strojvedoucího, obdivovali motory nebo se podívali do šachet, které umožňují mechanikům opravovat podvozek vlaků. Snažíme se tam mít lokomotivy, které tady běžně jezdí a ukázat to lidem tu lokomotivu z jiného pohledu, než ji vidí na trati. Někoho to se líbí pod tou lokomotivou, děti ty milují, když se můžou posadit na stanoviště strojvedoucího a mačkat si tam čudlíky. A to nebylo zdaleka všechno. K vidění byla kolejiště místních modelářů, vitrína zmenšených lokomotiv, které dříve jezdily nebo případně jezdí i nyní v trutnovském depu. Nejmenší děti si mohly zajezdit ve skutečné drezíně nebo na improvizované mašince. Kuželkářům se konečně splnilo odvěké přání. Mají moderní čtyřdráhové hřiště s ligovými parametry. Přes léto vzniklo v Poříčí. V pondělí bylo slavnostně otevřeno a už o víkendu se v něm budou hrát první mistrovská utkání. Nová kuželna vznikla v areálu společnosti Pratr v Náchodské ulici. Kromě čtyř drah má hlediště pro 60 diváků, šatny pro hráče i rozhodčí se sprchami a toaletami, ošetřovnu a klubovnu. My jsme na to čekali 50 let, jo, všichni si to zasloužili, jsou tady lidi, kteří už si to ani nedožili, ale hlavně to děláme pro tyhle mladí, kteří tady teďka chodí hrát. Je to nádherný pocit, jsou úžasný, co vám mám povídat, jo, směju se, všichni máme radost. Největší předností jsou parametry samotného hřiště. Splňují totiž vysoké nároky, takže na drahách Poříčí se nyní mohou hrát i prestižní ligové duely.
Rozšíření navíc umožní trénovat současně většímu počtu hráčů. My jsme jezdili hrát do Vrchlabí, do Náchoda i do Prahy, kde jsme to všechno museli platit a ty náklady byly velký. Teďka hrajeme doma za podpory diváků. Jsou tady 4 dráhy, to znamená, můžeme víc hrát, můžeme víc trénovat a samozřejmě poslední i pro veřejnost bude. Sportoviště sice vzniklo v soukromém objektu, ale technologie a vybavení za přibližně 2 miliony korun pořídilo město. Majiteli domu bude platit měsíční nájem 67 tisíc korun. Smlouva o nájmu je uzavřená na 10 let s opcí na 2x 10 let. Shodou okolností tady se změnou vlastnictví Olympu se našel tento prostor, a protože my do té doby jsme plánovali kužovnu postavit, ale vždycky jsme hledali nějakou kombinaci s něčím, protože opravdu ty předpoklady těch investičních nákladů byly vyšší než 50 milionů korun. A tohle přišlo jak dar z nebes, ten prostor a dohoda s panem Michalem Havlem. První ligová vítězství můžou Trutnoští kuželkáři vybojovat už tuto sobotu v zápase proti Kutné Hoře. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.